Tak, pěkné odpoledne. Mám rýmu a nos plný rýmů. Zebru, zebru, zebou žebra, prsí se nám jak vandrbra. Mám rýmu a nos plný združených rýmů. Slonice zas má měsíce. Měsíčky, ach měsíčky, má jenom menší samičky. Samý jedničky, africký ženy, samý jedničky, plochý jak poličky. Dvojky mají polky, trojky za snorky. A čtyřky, pětky, naše hanácký holky, vole. Mám rýmu a nos plný literárně vědně združených kvalitních rýmů. Jsem gay a plavu prsa. Jsem semiotik a plavu znak. Mizímám v dáli, intelektuály, je to tak, je to tak, je to tak. Báb rýbu a dost plný rýbu a můžu tak líp mluvit francouzsky. Sedě ve svém oblíbeném froté, ve foje, v bife, popíjel jsem božolé a hrál si srelé. Pak přišla ty, na sobě nové negliže, v puse převalujíc furé či draže. Přišla s, spustila svoje kliše a objednala si soté a k pití frapé. Díval jsem se na tebe a zjistil jsem, že máš v hlavě pyré a žít s tebou dál je pasé. Mám rýmu a nos plný rýmu a možná mám chřipku prasečí, můj prýma rým tak nikdy není v bezpečí. Na ledovci v Kamerunu válela se láhev rumu, pak ní přišel Australan a opil se jako Dán. Mám pásový opár a rýmy rýmu zopár. U okapu okapy z buše nosí smůlu, pod okapím kopá plyn svetovaný zulu. Jsem insomniak se špatnými sny, jsem na dně zblížící se dny, jsem dyk, co stojí mobimu, jsem čestným členem rým týmu, jsem nešťastně šťasten, happy hypochondr, mám básnické slepé střevo a z prozaických důvodů končím s poezií.